Čus, kámo. Yes, yes, mám to nové auto už. Mám. Dobré, tak já jsem tam tak za 15-20 minut. Dobré, vyrážím, čus. Stírače stírají. Blinkry blikají. Ježiši, co se zas děje? Člověk si koupí 46 a furt jen problém. Dobrý den, silniční kontrola, poprosím doklady. Dobrý. Hned jsem zpátky, děkuji. Pane řidiči, víte o tom, že to vozidlo nahlášeno jako kradené? To není možné, já jsem teďka před týdnem kupoval a všechno proběhlo s tím prodajícím úplně dobře, to je blbost. No, budete si muset vystoupit a budeme to muset vyřešit dál. Ach jo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus! Možná tomu nevěříš, ale vítám tě u nového weekly vlogu. Mko mě donutil. Ale doufám, že teďka budeme točit určitě minimálně do konce ledna, každý týden. A dneska jsme na kanclu. Je nás tady fakt hodně. Ještě Han chybí. A děláme tady... Je to pravda. Děláme samolepky na e-shop, protože jsme se rozhodli řezané tady s Pandou. Panda dovezla plotr sem, i když máme, ale vzala svůj. Pachota upravuje fotky na e-shop. Mko stříhá Reelsko z Kreše od Samka. A Jiřík stříhá video z Polska. Já si jdu podívat. By the way, ukážu vám chodbu, jak vypadá nově. O, je tady trošku bordel, ale máme obité takhle stěny. Budeme je spárovat. A dáváme tady takhle autíčka. A všude tady takhle, až to vyspáruje, až se to udělá, tak všude budou takhle autíčka. Chcem tady, možná tady, vybít tu cihlu, udělat tam garáž a tady dole chcem ještě udělat garáž. Je tam bylo normálně zaparkované auta. Jinak jsem tady přidělal obraz se Zetkem. No, za tu dobu, co jsme netočili, se toho stalo mega moc, ale to všechno doženem. Tady vzadu už nemáme kancel, tady máme sklad a já jdu teďka pro ještě jedno víko, které nevím, kde najdu. I sklad jsme změnili, vlastně ten stůl už tady vůbec není, ten stůl jsme dali vlastně tam a dokoupili jsme tady z AHA Profi dva nové regály, takže tak, že upravujem, demontujem, předěláváme a furt dokola, jak blázni. Vidíte, zajímavé, jak se vyrábí takové samolepky. Tady je plotr, tady si uděláš grafiky, uděláš to ve křivkách všecko a zadáš to do plotru, on to vyřeže, pak se to lupká, dává se to na folii přenosovou a ořežává a pak se to dává na e-shop. Tady tak to funguje. Dneska jsme se rozhodli, že celou tuhle roli uděláme. Že, Panda? Chyba tam ráde. Co? Chyba tam ráde, no. Co to znamená? I think we can do this. Jo, tak. Yeah. My si s Pandou bavíme polsko, česko, anglicky, ručně. Takže dneska chceme udělat celou tuhle roli. Teďka jsme dělali ty lehčí, dělali jsme ty nightcruise a ty furt bokem tyhle. A tyhle malé, to bylo úplně největší porod. A teďka se jdem vrhnout už na velké. A chystáme s Pandou ten nový e-shop, o kterém jsem mluvil už asi v 10 weekly vlogu zpátky. Takže vám potom možná ukážu nějaké samolepky, protože už máme název, už se to všecko chystá. A možná vám ukážu i celý ten koncept toho, proč to bude dobré, já se to těším. Mega. Co je, kapota? Jak to jde? Dobře. Mko se ještě učí, když říká nějaké nové věci. Aha, přeučuju z premiéru na Davinci. V tom bych se nevyznal. Marenku, nekrať. Nekradu. Kradeš. Marian dneska vytáh S-ko. Můžeš se podívat. My jsme ho už viděli hodněkrát, že? Dělali jsme i karček. Jeňo, Marian vlastně nebude výfuk, že? Jsme ho ukazovali. Musíme dát nějakou projišťku, hej. Už je to dlouhé, už bychom se chtěli projet všichni. Takže určitě natočíme nějakou projišťku.
Hanem usmysleli, že chceme samolepky zajebíste, protože je to naše dost oblíbené slovo. Tak si teďka tady děláme zajebíste samolepky, takže vám za chvilku ukážu, až jí dolupkáme. Zajebíste. Oh yeah. Další zajebíste. Takže tak to vypadá. Tyhle budou taky na shopu a tyhle všechny budou na shopu. Uvidíme, kdy to dneska stihneme, ale musíme všechno. Tak, už začíná být docela dost hodin. Haník už šel spát. A už pandu ještě pořád režem. A rozhodli jsme se, že uděláme už do nového shopu i samolepky. A vymysleli jsme, že bude Be Lucky, to bude taková hlavní hláška. A jak se s váma fotím a dělám takhle ruce, tak jsme to dali jako ikonu do té stickersky a vypadá to úplně popi. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte a my budeme úplně co nejrychleji makat na tom, ať vám připravíme shop s těmahle věcma, které budou úplně univerzální. V tomhle weekly vlogu si ještě o tom pokecáme, já vám řeknu celý koncept toho shopu a já se na to mega těším, mega, mega nejvíc. Dobré ráno, odpoledne, nebo co vlastně je, asi odpoledne, ale šli jsme spát v 5 ráno, takže, nebo já jsem šel spát v 5 ráno, já jsem ještě se díval na kola na internetu. A jsme na kanclu, je tady totální výbuch, úplně všude je miliarda věcí, nařezali jsme včera úplně hodně samolepek. Kde je ta velká samolepka s tím logem? Jo, tady. Oh yeah, tohle mě baví nejvíc. Je tady prostě fakt mega, mega, mega bordel. Ale tak... Kdo ho tady udělal? Do p***, teď jsem zakop. No, takže asi tak, já teďka jdu ještě chystat produkty, protože se doskladnili kulichy a nové přívěsky na klíče. A mrtě samolepek samozřejmě, které jsou tam všechny. Tady to jdu teďka nachystat, napřipravit popisky a ať se to může nahodit. A jdeme točit nový winter package, který si ukážem i tady ve weekly za chvilku. Takže jdu na to. A za chvíli se vidíme u natáčení Winter Package. Tak, já berem ho teďka na garáž a za chvilku si ho ukážem. Na garáži vám ho ukážu. Tak, možná to poznáte někdo už zevnitř. Dobré, trošku jsem se lekl. Stěrače stírají, motor nám svítí. Jdem vyložit věci na garáž a jdem to natačit. Takže za chviličku ti ho ukážu úplně celého. To auto vám ukážu úplně celé. Hej, úplně dojeb tady, že tady prostě dáš zpátečku úplně lehce. To je prostě úplně debilně vymyšlené. No, nevadí. Nechápu, kluci, na co máte ty velké kamery, fakt. Přitom stačí taky malý kartáček. Teď jsi koukal na iPhone, tak... Já se tím něco musím kompenzovat, chápeš to? No. Přitom stačí natáčet na takovouhle kameru. To natáčili, byl ten iPhone, ještě tady ten kartáček. Dobré, já mám ten kartáček rád. Že máte taky ten kartáček rádi, já si myslím, že to je top. Každopádně jsme teďka na lokaci. A natáčíme a fotíme tady mého nového Lexuse. Můžeš se na video podívat v popisku, protože už tam je. A ukazuju tady, co všecko tam je špatně, protože tam vlastně nic není moc dobře. A ukazujem si to auto a tak. Takže jestli chceš, klidně kontroluj možná link v popisku tohoto videa. A můžeš se podívat na video o Lexusu. A my jdem pokračovat, teď nás čekají jízdní záběry. Co hučíš? Jedem, to je zima? Ty jsi buchta, hej, to není možné. Jde mi zavřít kapota, to je super. Kapota, dělej s tím něco, hej! Kapota, řekni kapotě, ať s tím něco dělá. Hej, no já jsem zjistil, že sem tam funguje to vyhřívání, ale jenom jsem tam. What up? Jsme na garáži, točím výkly, pořád hoši, točím výkly. To čumíte, co? Tak, Haník, tady dělá hasicí systém, předpokladám. A já jsem dovezl něco pachota. A počkej, rozbalíme si první to, anebo to, co přišlo tady, na co čekáme už asi měsíc. Tak, jdem na to. Dobré. Je přesně, jak řekl. Mňam. Líp bych to ani asi neřekl. Mě vždycky mi promluví do duše. Jo, hlavně z duše. Husté, že? Mhm. Come on, na to jsme čekali několik měsíc. No ne, to je dva měsíce. Nevíš, co to je? Já teď nevím, co to je. Fakt? Jo, to je na ty voňavky, až to jsou jako odřezky? Ne, to je, aby se to nehybalo. Co jsi říkal? To jsou odřezky jako z toho. Pozor. Tady je první. Yes! Mačka. Hanďo. Family. Family. To je top.
No počkej, tarpe, ano. Barelmeister. Jako správný barelmeister ti do 46 dám vonítko. A další, ha? Já už ani nevím, co jsme objednali. Stance. Oh, stance. Knight Cruise. Stance a z druhé strany Knight Cruise. To jsem říkal Mariánkovi vlastně, že... Tak to si tež, no. To bude dobré. Dobře to volí, kam. To se cítím už tady, jako to no. To bude čisté, vidíš? Úplně. A... Horizigo. Fajná. To vypadá moc dobře. Yes. To vypadá moc dobře. Hezké barvy, no. Oh yeah. A protože my jsme u konce, to tu necháme Hanovi. Když jste potřebovali někdo vyhodit nějaký bordel, tak se stavte s Hanem tady na dole. No, pojďme tady na to se těším víc. Víte, kam je to tady tady. To je top. Co? Yes. Ty kukus. Hej, hey, co to kradeš? Jsi svoje? Můj. Jsem mega zvědavý. Pokud jste to někdo nepostřehli, tak v tuhle chvíli běží předprodej na... To je top, kamo. To je top. To je styl. Hlavně Han, když jsme dělali ten design, tak Han si všiml, že když to jako takhle zakryješ, tak je z toho japonská vlajka. Yes. Což je halda. Jinak tuhle fotku vlastně... To jsme udělali na Litrosu na nějakém tréninku, že? Yes. A ty jsi jel s keksem nebo s někým? Já jsem s keksem, no. S keksem. Za driftu fotil, taky, ale. Aby fotil vlastně tuhle fotku, Pachoňák. A tak brutálně se mi líbí, že jsme ji nechali překreslit ještě do artového designu, ale ten ještě nebudeme vůbec dávat. A rozhodli jsme se, že z toho uděláme merch, protože mě to brutálně baví. Brutálně. Tady je vlastně Full Send Club a tady pod tím je Don't Look Back. Neděj se za sebe prostě a leď naplno. Je to dobré. Tak jdem to nafotit? Yes. Dobré ráno, máme tady... Co je dneska za den vlastně? Sobota? Sobota. Máme tady sobotu a... Včera jsme se byli projet a je teď je... Tak 10 hodin? Já nevím. Jo, tak není 10 hodin, je už spíše čas oběda a my jsme se dali pro snídaní. A jdeme s Pachotou fotit voňavky do jedna e-shop a šunku. A nemáš ty parky? Pachota se moc netvářil na to, když jsem mu řekl, že si ohřejem ty parky v mikrovlnce, ale já to třeba, když mám v noci hladkému, tak to dělám. Samozřejmě nočami vždycky uvaří, že? Ale ne třeba v noci, takže prostě to vemeš, tak to otevřeš. Tady talíř třeba, a tak, že to tam dáš, tak. Krevny praskají, no tak to nevadí. Zavřeš. Pustíš, vyhodíš, akorát tu nemáme kečup, ale můžeme si k tomu dát třeba tu lamorku, nebo pivo, nebo něco. A máme tady stíraču. No a prostě tak čekáš, už začíná být teple. To je asi malá forsaž. Ještě, to je divné. To už nám stačí. No a je to hotové. Jak jednoduché to bylo? Podáváme na motoru. Je třeba ti natočit zase trochu materiálu do výkly, protože jsem točil jenom na garáži. Ale dnešek, sobota je takový, že všichni sedíme na kanclu. Já chystám tady kartičku k limitce, která bude vypadat takhle. Teďka je to na webu, takže pokud chcete, je to ta kartička vlastně jako dárek k tomu, k té celé objednávce. A chcem to zkusit, no, mi to přijde funny, jakože mi takovou kartičku, nevím. Záleží, jak se vám to bude líbit, no. Ale já si myslím, že to je fajn, mě to baví. No, Jiřík stříhá Sedius pořád ještě, Mko stříhá Lexuse, Pachota stříhá momentálně Rilsko, které už vám vyšlo se Zetkem. Takže tak. Co bych vám víc řekl? Jsme tady schovaní, zavření. Toto vypadá jak v nějakém tom call centru. Good morning, I can help you. I'm not a scammer. I'm not a scammer, madam. Don't shut at me. Čus, máme tady neděli. Já jsem včera nevím, ani jestli jsem vlastně natáčel, ale úplně celý den jsem byl tady na kanclu s klukama i
a makali jsme, chystali jsme nové videa a dneska mám takový uklízecí den, takže tady teďka uklízím na kanclu, uklízel jsem na chodbě, uklízel jsem ve skladu, uklízel jsem v garáži. Půjdu spát za Nelčou, pojďme se, jak se má a půjdu uklízet ještě doma a potom bych se chtěl jít možná večer projet, takže si možná dáme večer i nějakou projíždku. Tak, mám samolepky, doufám nějak. Tak. A teď mám v oblíbě nosit boty, že? Co s tím mám dělat jako? Hej, co s tím mám dělat? To je moje? Tak jo, tak děkuju. Děkuju. No jinak, tady posíláme, nevím, jestli jste to už viděli ve výkli někdy, ale podle mě jo. Tady jsou nějaké deflektory. Červené se vám tolik nelíbí, jsme zjistili. Spíš černé nebo žluté, ty se vám líbí nejvíc. A tak no, tady ještě pár posledních plechovek podepsaných. A tak, tady mám já své království, by the way. A vždycky veme krabice a úplně roztrhané cimpr campr tady. A dočas toho má strašnou radost, samozřejmě. A tak, tady jsou nějaké kočky. Tady jsou vzorkovníky vonítek do auta. Takhle to vypadá, takhle ten arch je. A vlastně to se vysekává takovým nožem ostrým, takovou vysekou formu. Čus, máme tady úterý. A já se jdu pát na garáž, protože jsem byl teďka v tiskárně. Už jsem si to tu položil, protože jsem byl... Čavané! Protože jsem byl už tady, akorát jsem zapnul výklik kameru. A byl jsem vyzvednout vzorky na plakáty. Mega mě baví, jak je ten plakát čistý, úplně brutálně. Moc mě to baví. Potom tady mám tu kartičku. Ta bude menší trošku, ta je moc velká. A potom tu mám stickers ještě. Vlajku budu mít ve čtvrtek. To je to všecko. Všecko stíhám tak. Sice, že vlajka bude už jakoby drop spuštěný, ale to nevadí, si myslím. Mega mě to baví. Ale přišel jsem tu a Han udělal nějaké novinky na 92. První novinka byla ta, že jsme objednali novou vodní pumpu, protože jsem se bavil s Pavlem Hudečkem. A ten mi poradil, že mám objednat Davis Craig, ale s řídící jednotkou. Protože jsem měl bez řídící jednotky předtím. A on říkal, že je lepší mít tu řídící jednotku a řídit si to přes ten jejich soft přímo. Takže jsme uvažovali, jak to tam přiděláme. Ona vypadá vlastně stejně, akorát má k sobě prostě řídící jednotku. Tady tohle je ona. Michal nám sice radil, že on je docela, když jsou takhle jako naležato, že odchází, ale je to bez názoru. Aha. Ale není to tam napsané, jaký má být. Není, jo. Nechali jsme ji tak, když bude nejhůř, prostě dáme ji tady na stěnu, ale je to věc názoru, no uvidíme. Objednali jsme i Flex Fuel jednotku. Já jsem ji tam nejdřív nechtěl dávat, protože budu jezdit furt to samé palivo od té samé značky a furt etanol závodní. Ale radši jsme to objednali a dali tam. Je to vlastně zase čidlo a jednotka, která měří kvalitu toho paliva. Protože může se stát, i když u těch závodních kanistrů by se to stát nemělo, že dokud ho neotevřeš a neodplombuješ, že může zvětrat, protože etanol jakoby od sebe, on váže vodu nebo váže, že? A takže by se mohlo stát, že se tam jakoby uvolní nějaká voda. A to právě tato jednotka nebo tohle čidlo to pozná a zamezí tomu. Takže jsme ji objednali, vzali, ať se nestane žádný pruser. Je to relativně pár tisíc a máš prostě jistotu, že tam teče to palivo, které tam má být. No a největší novinka, co je, tak je namontovaný displej. Krásně tam sedí, dám si tam svůj závodní volant, profesionální. A teďka to vidíš z mého pohledu. A je tam krásně vidět, jak na ledky přiřazení, tak ostatní všechny kontrolky a celý displej. Takže to úplně krásně sedí. Není to úplně na středu volantové tyče, ale je to na středu toho obloku na té palubovce. A když sedím, tak to mám přesně proti sobě. Takže úplně pecka. A vlastně tady se bude dít úplně veškeré dění toho auta. To znamená, uvidím tam všechny hodnoty, všechny alerty. Uvidím tam, jestli tam mám vodu v ostřikovačích a všechny věci uvidím tady. Plus tady budu mít ten ovládací panel. To znamená, tady bude startování Sahary, ALSO a úplně všechny věci pěkně po ruce. A... Klaxon. Kdo? Klaxon?
A tady je ta jednotka od toho Davise. Uvažovali jsme, kam jí dáme. Tam byly doma šroubky? Tam byly špuntíky a ty jsi tam hodla šroubky, já jsem to teď nevěděl. Jaj, my jsme totiž mysleli, že to jsou čudlíky na ovládání a přitom tady jenom jeden čudlík. A uvažovali jsme, kam to dáme, protože my jsme s Hanem nechtěli moc tu palubovku zajebavat a chtěli jsme ji úplně čistou. To znamená, tady je jenom hasicí systém, Hanův oblíbený čudlík na elektřinu a display. To je všechno, co tady na celé palubovce je. Ještě bychom tady chtěli potom se nechat vypálit štítek, jakože kurama. Nebo něco takového. A jinak tu vůbec nic nebude. Tady je PMUčko, zase tady mám viditelnost na všechny ukazatele. I když to si myslím, že to PMUčko to stejně bude promítat já sem. Já si teď myslím. Takže je to v klidu, ale... Tak to bude pěkné, to bude blikat. Ale pro jistotu, to, pro jistotu to bude tady a vlastně EcoMaster bude strčen hned zatím. Ona je na to udělána přihrádka za ním. Takže to bude pecka. Tady budu mít štelování brzdového pedálu, účinku na předek a na zadek. To znamená, když se mu bude zdát, že třeba to moc brzdí na zadek zbytečně, tak si to potočím. Takovou závitovkou mi to upraví vlastně tlak na ty válečky a budu mít větší tlak brzdový buď to vepředu a nebo vzadu. Což je super. Tohle je paráda. Jinak je tu už interkom namontovaný, to jsme si myslím ukazovali. A tak. No a tohle dáme teda kam? Chceš teda nahoru? Jo. Tady takhle, jo? Mm-hmm. A docela to... A ty to nevidíte, ale docela to jakoby vidím už ve výhledu tady. Ty budeš jízdit rovně, jo? Co? Ty budeš jízdit rovně? Jo, já to jinak neumím, kámo. Ti říkám, jak na té trati nebudou sudy, tak já jsem v haji. Asi to nebudu vnímat. Jako, teď to vnímám. Jakoby bude slnítko, takže to bude... Teď to vnímám, protože to jakoby... Vím, že to tam dávám, víš co, ale... Potom si myslím, že to bude cajk. Hlavně tam máš prostě zrcátko, nemají u auta. Takže asi cajk. No a ty kabely tady, to bude hnus. Máš ten pin někde, ten konektor? Nehal jsem se, nebude to tolik krčet. Ne? Máš ho někde? Jo. A vedou tam kable i k němu, nebo? Aha, to je takhle. Tak tu brát si v klidu, to se zalomí pěkně, ne? Yes, tak to je top. Víš? Jo. To bude vidět úplně kousíček kabelu. No, tak to je pecka. Jo, to je bomba. No, takže tak. Teď už nám reálně moc toho fakt nechybí. Počkáme na Kouďase, protože se předělával motorový prostor trošku. Koudy přijede dělat výfuk a zjistili jsme, že to nebylo úplně ideální. No, hasicí systém už je natáhaný, všecko je ready. Však nám už toho vlastně moc nechybí, nám chybí akorát převodové ústrojí. No. A zavezem Peťovi nalakovat ty věci a už to vezem na kable. Tak tam už nám chybí jenom kardan, převodovka, redukce na poloosy a šrouby do diferáku. Takže cool. A na folii to povezem, až to bude startovat, ne? Mm-hmm. Jo, tady ještě novinka. Světlo jsme se rozhodli, že tam nakonec dáme, protože předtím tam byl ten tahokov. A my jsme se nakonec rozhodli, že tam dáme jenom to plego, takže zatím vlastně není nic, je to vykuchané. A uděláme tady jenom nasávání vzduchu. Dáme tu dvě nebo jedno jenom? Jo, tak asi sem, ne? No, abych spíš právě sem. A to tady bude mít malý průměr. No. A tak to uvidíme všecko. To všecko uvidíme. Každopádně tady je jenom sklíčko ze světla, prostě nic jiného. Na druhé straně bude světlo a tady bude asi jenom ledka, buď křížek nebo kolečko. A uvažovali jsme, že stejně kdybychom jezdili nějaké noční závody, tak tam byla led rampu asi. Protože já si myslím, že jim by se moc nelíbilo, kdybychom svítili jedním světlem, kamo. Já si tak myslím, že ne. Takže to asi neklapne. Že bude muset dát nějakou, vlastně Michal myslím jí má tady dole, ne? V té masce. Fojtěz jí má nahoře a Michal jí má myslím tady dole. No uvidíme, ještě to lipo chci objednat a nějaké věci, no. Zrcátka jste viděli už? Ty jsou hlavní změna tady na 92. A ještě z kačera musím poprosit, jestli nám dotiskne druhé ten videj. Takže já jdu nafotit teďka zbylé věci ještě. A byl jsi včera s tím Kouďasem? Nebyl. Jak to? Dobře, tak jo, tak já jdu makat a zase se vám přihlásím. Čus, hlásím se ti po pár hodinách, po tom, co jsme dropli kolekci se Zetkem, do toho se nám úplně dojebaly servery, ale už je to všechno v pořádku. A teďka jsme se šli projet a jeli jsme do Eko Garáž. Čau, Eriku. Hej, konečně tu je pořádné auto, Japonec. Jak se cítíš? Hej, nejradši bych to dal empanem. Ne, Erik dneska bude dolazovat, protože 13 už je prodaná, to asi víte. A dávali jsme tam úplně nové turbo.
a pár nových věcí a musel naladit mapa, protože tam Ecomaster. A ano, udělali jsme tam spoustu úprav, konečně by to jelo podle mě palbu a my jsme to prodali. Ale tak, tak to je. Takže Erik dneska jde ladit, naladí tam všechny koně světa a uvidíme, no. Jinak jsme z toho sundali akorát ty kola, ty tam nezůstaly. Jinak to zůstalo tak a dřevěný volant si z toho beru ještě. To je jediné, co z toho beru a jinak to všechno zůstává takhle, jak to je. Mělo by to jezdit někde u Olomouce, takže to možná uvidíte jezdit. Jinak jsem se díval a 13 teďka zase docela dost vyskočili nahoru, tak jsem se trošku mlátil do hlavy, ale už se stalo, už tím nic neudělám. Erik teda říkal, že by to chtěl koupit, ale Eriku promiň, no. Je, ale počkej, v Polsku byl týpek, kámo, měl 13 a měl v ní nasvapovaný motor z Škodovky, z oktávky. 1.8 T, kamo. Ano, no, to bylo super. A ne, počkej, neměl ho tam takhle. On ho tam dal takhle, kamo. Jsi to udělal před dokolku, ne? Ne, za dokolku. Jo, takhle, jo, jasně. Kamo, ale rubal jak ďábel. Co tu máte zajímavého? Jste vyhráli nějakou cenu? Jo, jo, v Polsku sice, no. Jak to, že druhé místo? Co? Jak to, že druhé místo? Hej, první, tam byla nějaká 700-koňová, 30, úplně pandemová. Ale vy jste jako garáž, vy jste tam měli nafoukat všechny plameny jo, světa. Jo, no, ale prostě Polák byl lepší, protože byl Polák. Jo? Jo, bylo to lepší. Fakt? To bylo lepší. A co to tady máte za projekt? Hej, tady ten projekt, na mě se mě ptá úplně každý na tady to. Jo? Já se nedivím, ale vypadá trošku archivněji. No, však to je jako první věc, co tu byla, že v té garáži, což je tak, no, 2 roky. To je zakonzervované, no, trochu. A tam máš jako takovou napovědu, co v tom asi bude. Mm-hmm. A kdy to bude, Eriku? Hej, konečně se můžu ptát já, když se nás všichni ptají, a kdy bude 92, a kdy bude Skyline? Eriku, kdy bude ta 30 hotová? Hej, tak to fakt nevím, ty vole. Ona jako hlavně není moje, jako budeme to dělat všichni, že samozřejmě, mm-hmm. To když říká, co má tu 30, tak má tohle, ale fakt nevím, ty vole. Mm-hmm. Jako už jsme na tom chtěli teďka začít. Jo, jo, hej, vidím, jo? Vidím, už to vidím, že to je v procesu. Dobré. A co tam teda bude a kolik to bude mít koní? Hej, M104 Turbo od Mercedesu. Aha. A bude tam toto turbo. Číňanek, uvidíme, co to dá, no, ale tak 600 koní možná. Pro představu. Kopie GT45. OK, tak to jsem zvědavý. Takže to uvidíme, jo, někdy. No. 2045. Snad, no, jako nějak na nějakém drágu, nebo někde spíš na driftu asi. To nebude na drifty, jo? Ne, spíš jako drag. Aha. Tak to jsem zajímavý. Erik je na stopu spíš. No, někdy si ukážeme Erikovi auta, ale teď není čas, nesmím ho zdržet od práce. Protože tady má konečně pořádné auto. Co je, Míšo? Neříkej, jaké auto? To je, mám takovou druhou daily a Míša si tady se s tím byl projet. Co na to říkáš? Co na to říkáš? Dobré to, jo. Jak svině, že? Jo, jo, jo. A zkoušel jsi tomu dát trochu gazik? Hej, to bylo tak jako lehce. A je to příjemné, že? Je to příjemné. 400 koní, 600 krouťák. No. Za 8 litrů se s tím dá jet. Ale jako nejedeš spíš, no. Mě to baví hrozně. Mě to hrozně baví. Hej, dobré to je. A fakt to drží. Fakt s tím jezdím jako tak, jak se má. A ještě když se vyladí, jako podvozek je trochu uskakaný, ale když se tam dá nějaký... Mi, že se to trošku pere s tou zavážkou. Jako no, tak... Zadu nevím, jestli tam není nějaký volný, nějaký ramínko. Já jsem už dvakrát střihl poloosu. Bo víš, je to takové, když dáš plyn a jedeš nějakou táhlou, tak si to tak... Tam jsou zimačky. Tam jsou zimačky. Které... Je to možné, no. Já to chci pomaličku časem, jakoby podvozkově. Já bych tam chtěl i rejdy dát, no. Ale... Ty říkal Beglina, ne? No však právě, a tak jako rejdy, chápeš, to se hodí, že když parkuješ třeba, nebo když Nelče jde do obchodu, tak ať u Alberta jako, ať může jako líp zajet mezi ty auta. Ale problém je, že se tam nedělá žádné redukce. Tam je buď Weisswab nebo IRPčko nebo takové. Čus, našel jsem výklik kameru. Hledal jsem ji a našel jsem ji. Mám z toho radost. Každopádně, aby jsme mohli točit další výklik vlog, protože dneska jedeme s Hanem do Prahy, tak jsem musel tu kameru najít a našel jsem ji, takže tohle je konec výklik vlogu a tak to je konec výklik vlogu, co byl, chápeš? Takže tohle je konec tohle výklik vlogu, doufám, že se ti líbil, doufám, že jsi rád, že jsou zpátky výklik vlogy a
Jo, ještě jsem chtěl dodat, že jedeme do Prahy na Xbox Festival, takže se máte další týden na co těšit. A to už je všechno. Takže mějte se hezky a zatím čau. Say that ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my